Dar dneska se bude opravovat tento delikátní přístroj Nordmende Globecorder, neboli nahrávač koulí. Podíváme se, co přístroj umí, nebo neumí, nebo co zapomněl umět. To je jedna věc, za co se týká. FM-ko. Naučil jsem se nastavovat. FM funguje. Trvalo to. A u gitaristov je to vždy, alebo vůbec u muzikantov, ktorí hrajú cez elektronické záležitosti, teda cez zosilovače, tak... Ale nejde ladit. ...problém, lebo hľadajú ten zvuk v tých zosilovačoch a v tých nástrojoch a... Jak je nemožný. ...tam nie je. Nějak... Blbné aretace. Jsou tam, máš dva tlačítka najednou, pohodě. Vůbec mi to nevadí. No, yes. Dlouhý vlny. System financovania mediów publicznych powinien być trwały. Dlouhý vlny, no. Střední vlny taky jdou. Krátky vlny jedna taky jdou. Předpokládám. Tak to jsem předpokládal blbě. Tak ne. Krátky vlny dvě. Taky nejdou. Krátky vlny tři. Taky nic. To možný, to možný. AFC. No, nejde to. Předholbí. Plakat, aby měl na nájem. I o prázdninách. No, paní Gorové, co pa potřebujete? Jasně, budu tam na šestou, jsem tam. Čtyři linky, jasně. Tak jsem zabil Inga a Matias je ve spánku, aby... ...se kvůli tomu leteckému útoku. Od pět? Ale nemají třeba často přímo dělat. Amu. Účastník ní so starými rodičmi, s starými rodičmi, jak ještě máte. Kolejová. Nedala mi příležitost. První předvoba funguje. Druhá nějaká zapadla, to se dívím, že to funguje, když to zmáčknu ty dvě předvolby. Třetí nefunguje. Čtvrtá taky nefunguje. Pátá taky nefunguje. Vůbec se to jakoby nechce zapínat. Podle toho indikátoru. Tohle se zapne a reaguje to, ale ty ostatní nic. Časovač. Kubem a Ratajem. Martin Finger, Jan Meduna, Martin Myšička. Novut. Petr Lněnič. Taky funguje nějak zajímavé. Hru jsme... Nějak moc rychle, podle mě. 2000. Jo, vím, že se doba zrychlila, ale tak nemuselo by se to přehánět. Milí přátelé. Kazaťák.
Nic. A já mohu slíbit, že to nás už... Krása. Přetáčení. Taky nic. Taky nic. A ještě to prdí. Medvedný. Nejzajímavější je ovšem tato část. To nic nedělá. Když to zapnu, je na tom namalovaný trabant, ale když to zapnu, tak se to nepromění v trabante. Ani to nedělá nic jiného. Tady je ledka. Nefunguje to jako nabíječka. Ani to neindikuje vybitý baterky a nic. Prostě nic. Tak mi napište do komentářů, kdybyste věděli, co to je tady to za funkci, tak to tam napište. A vypíná to rádio. A ještě tam místo toho hliníkovýho válečka je tam jakýsi šroubek jenom. To se bude muset spravit. Má tam být to samý, co je tady. Tady je taky vyměněný ten vypínač, tam má být taky váleček hliníkovej. Normální páčkový vypínač, ale to tam asi nechám, to vypadá celkem normálně. Bok. Je hrozně krásný, já jsem úplně šťastný, že ho mám. Kompletní, hezký. Jenom potřebuje údržbu. Koaxiální vstup pro anténu. Prostor na baterky. Prostor na kondomy. Hromada bordela, špíny, prachu a neštovic. Tohle je taky pozoruhodný. To je normálně kryt. A když tam chci něco vrazit, tak to musím takhle posunout. Zajímavý. Asi se tím přepíná baterka síť. Tady ještě něco. Přepínání frekvence oscilátoru. 1, 2. Já bych to normálně rozdělal. Velice působivý. Jo, je tam přepínač, říkal jsem to. Pojistky. Nahodlenění. Anténa. Moc tady to vidět nejde, no. Co to je? Je přibastlený nějaký modrý, nevím co. Co to má jako znamenat tohle? To je nějaký optočlen snad nebo co? To tam jako od výroby, jo. Nic tam není napsaný z druhé strany, takový modrý obvod. Tady je nějaký, nevím co. Co to je? AAK4. Tak to nevím. Nějaká důležitá součástka, profesionálně připevněná.
No, tak to vidíte. Tady vidíme například pavučiny. Zde si můžeme prohlédnout mechaniku. Plnou prachu. To budu muset vyndat a umyt v umyvadle. Vidíme motorek Matsushita z roku 78. Takže je pravděpodobný, že přístroj bude z roku 78. Vidíme spínač. Vidíme někde žárovky. Jo, vidíme. Žárovku spálenou. To by mohlo hezky svítit. Doufám, že to svítí pořád, ale nejenom po zmáčknutí tlačítka. Asi jo, jinak by nebyly spálený, kdyby svítili jenom na zmáčknutí. To je super. Ještě mohla by tady žárovka. Ještě mohla by tady žárovka v mechanice. Ale tu už bych chtěl moc. Modul Trabant z druhé strany. Je tam 7 tranzistorů a hromada odporů a kondenzátorů a 2 trimry. A zoxidovaný přepínač. Ty brďo, Made B-Alps Motorola, to jsem nezažil. Alps Motorola, to by měla být nějaká dceřiná společnost Alps Electric. Ale nevím, kdo se v tom má vyznat. Prachu jak v muzeu, to jo. Rozblemcaný hřemínky. Takhle to vypadá za mechanikou. Takovej mix japonských a evropských součástek. Kondenzátory Elna. Je na tom napsaný 77, to by mohl být rok výroby. Zesilovač Hitachi. Někdo tam dal vypínač C a K, nevím, asi Calvin Klein, USA, zajímavý. Že by jedno oblezení bylo v pořádku. Ostatní jsou rozteklí. No to je třeba tady. Vůbec nevím, co tam patří za oblezení. Budu muset nějak vydedukovat.
A tohle vypadá pořádko. No jako nic moc jako. Asi to vezmu bruskou s leštícím kotoučem. Jestli budeš blbě hrát, tak tě vyměním. Ha. Lepšie poznáš, tak a ide o dámu, tak to väčšinou sa akože tá ruka nepodá, ale ide sa ten voštek na jednu, na druhú stranu. Nemusí nevyhnúť, nemusí ísť s tém, ktorá mi to je dôjde. Ale stačilo aj na jednu stranu, už, ale už aj bolo, že niekedy, no ale že tiež premyšľam si, že na pravú alebo na ľavú stranu. Aha, lebo žuknúť sa tým nosom akože v strede, to je také, tak nie, podľa mňa by sa malo tak boskovať priestor tak 3 cm od líca. Že je to chce na ktorej strane? Ono to nie, že už keď hodíš slováka, keď ťa slon toto... Správy RTVS. Ministerka vnútra konkretizovala zmeny v informačnom systéme NAKA, ktorý v minulosti kritizoval aj Jaromír Čižnár. Taliansky prezident poveril premiéra zostavením novej vlády. Bude se brousit a čistit. Novou nemám. Už se nedají sehnat, anebo drahý jako prase. Ale vypadá dobře. Není popraskaná, rozblentovaná nic. Obral sit a bude to dobrý. Tak, dobrý. Snad se to nebude kroutit, ale nemá to důvod se kroutit. Dolíhá to přímo na setrvačník. O něho se to vždycky srovná a bude to dobrý. A je demagnetizovaný. A je namazaný. A je v mechanice.